Nazdar, všichni vítejte u epizody 131, pokud se nemýlím, a v dnešním díle, co budeme dělat, tak trošičku opravíme takový nějaký ty detaily toho, co se vlastně pokazilo po přechodu na druhou verzi. Jako první, co jsem musel, tak je teda zlikvidovat tenhle stoleček, protože se byl vypadal jakýsi zabugovaný. Takže jsem ho jenom čistě rozbil a položil zpátky a už funguje. Jo, nefunguje, takže s tím musím něco udělat. Hned se zpátky. Wow, tak sice to spadlo, ale tohle je teda krutý. To je bombastický. Tak jak mi to tam... Ne, ono mi to ten meč nechce vrátit do prčic. Ach jo. Tak jo, tvrdí mi to, že tam nějaká chyba s renderem GUI. Takže to nebudeme hrotit. Sice, co? Tak jsme přišli o můj úžasný meč. To je jedno. Každopádně zkusím to nějak opravit. Pravděpodobně upgradem verze. Doufám, to bude fungovat. A my se jdeme pustit do opravy našich farem. Tady to bude vyžadovat teda dvě. Jo. Dvě diamond pipeky, tady tři. Já mám tři. A zbytek je pět a pět, takže 10 obsidian pipek, což budu muset udělat na dvě dávky, jako kdyby. Máme obsidian, aspoň že něco máme. Glass máme, všechno máme. Jedna, dva. A teď iron máme. To jsem fakt nechtěl, tohle taky ne. Dobrý. Zlato taky máme, ku podivu. To máme všechno ze zlatých. Tak, parádička, ne? Myslím, že by se měl zhruba všechno, co budeme na tady tuhle tu menší rekonstrukci potřebovat. Tak se do toho pustím. Já z toho fakt budu mít jedno infarkt. No to vydává takové otřesné zvuk normálně. Tak. Tada, a teď je to na úrovni tady tohohle, že jo, to má být. Tak, a to je všechno. Teď to, co bude složitější, je navázat tyhle zmetky na sebe. Což asi budu potřebovat trošičku pomoc z boku. Jo, právě, to bude fakt zábava tohle. Tak jo, potřebuju jako první teda tady zastavit tu otřesnou vodu, což udělám takhle. Tada, problém vyřešen. Tohle musím pak zaskládat, jestli to jenom zaděláme koblem, tak to zakoblíme a máme to vyřešený. A jdeme napojit zbytek. Nebude to tak úžasný, jak to bylo předtím. Bude to jenom obyčejný. Tohle se napojí, že? To nechceme. Tam tu pak zlikvidujeme. A nebo proč vlastně pak, když můžeme rovnou hnedka? Tak. Tam vlastně nemusela ani bejt. Crescentem to jdeme posotáčet přesně takhle. Přesně takhle, přesně takhle, přesně takhle, přesně takhle. Tohle mě docela vytáčí. To není pěkný. Dřív to mejvávalo, pokud vím, jenom jeden východ. Takže tady takhle to vlastně vyletí sem a musím to zpátky. To není pěkný. To vůbec není pěkný. Doufám, že to bude fungovat, jak by mělo. Mein Gott. Jo, já jsem předtím vylejzal tu dyma, že? Semhle. Oh my god, já se z toho zbavy zabiju tady v tomhle, to je děsa hrůza.
Tohle bude problém. Napojíš se? Nenapojí, paráda. Luxusní. A teď už jenom semka. Tady půjdou diapipky dvě, které jsme si samozřejmě neudělali, ale to nám podle mě nevadí. A jedna, dva a tři. Paráda. Aby sal bloky, co jsem se na ně předtím ptal, kde se berou, tak teda podle všeho mají být na k nalezení na dně oceánu. Což tak hrozný není. Tak to pak půjdeme hledat někdy. Potom, co dnešní díl prozevlíme opravama chyb a podobně. Tak jdeme se potápět. Tady bude sranda na to, že si budu asi muset udělat trošičku zase víc místa. Opsit. A měl by být sucho. Paráda. Aspoň, že něco pozitivního. Dole jsem to teda zapomněl zakoblit, teď jsem si to uvědomil. A teď ironky. Já doufám, že to bude fungovat, nebudou ty itemy tam padat pak na zem. To by nebylo vůbec pěkný. To by byla zabíjárna pro frame, pro FPSK. By zabíjelo framerate, to by nebylo fakt pěkný. Tak a teď už to jenom zase vytáhnou nahoru. Sakra, to je najednou světla. To je dobrý, ona hoří torčka v ruce, tak to je dobrý. To je novinka. A popravdě se mě hodně líbí. Protože fakt stojí za to. To mě věřte, že tohle jsem fakt nevěděl. Tak a tak a hotovka. Co tam dáme? Třeba tohle. Když už ho neseme. A teď tady bude chtít ta dia, ale já tady zatím prnu jenom tuhle stůl, protože tam chci šoupnout zpátky tenhle bloček. Tak. Hotovka. Základy by byly hotový a jediný, co teda potřebuju, je to, že se prokopu tady dolů. A tadyhle toto trošičku osvětlíme, aby jsme náhodou neriskovali to, že se nám tady časem začnou spawnovat mobáci a dělat tady bordel. Třeba kalit v noci a podobně. Tak jdeme si teda udělat nějaký ty diapotvorky a ono už je noc vlastně a ještě k tomu. Dia. Díky bohu jsou tady zásoby z quarry, takže to je parádní. Zkusíme se ještě vyspat a půjdeme to dodělat. A to je vlastně všechno. Pak ještě byla žádost se podívat do toho, jak to vypadá v nedru a v tom. No, no. V čem? Jo, a v mining době. Tam skočíme se podívat teda. Tady už to nechám bejt tady takhle. S tím, že tady to ještě udělám jednou s tou lávou kouzelně. Uvidíte jak. Bude to úplně stejný jak předtím. Takže to je jednoduchý. Na pochopení? Tak. A teď jo. Jeden tenhle, jeden tenhle. Černá, papír. Černá, blaze rod, jsem nechtěl. Tady jde golden. To je pro zbytek. Když by nevěděl co s tím, ale pravděpodobně to je úplně zbytečný, protože víme, že náhodou z nich nic nepadá. Ale co kdyby se ve verzích někdy přibyl nějaký nový loot a podobně. Nechci riskovat a podobně. A no, každopádně nechci riskovat. Aby mě tady lítaly nějaký kraviny po zemích a podobně. Tak, teď. Hlava uhlí kosti. Černá hlava.
černá uhlí, co mě samozřejmě nezůstalo. Úžasný. A backpack. Cool. Tak, černé. A to je všechno. Víc toho dělat nemusíme už. To už je hotový. Jo, podle mě by to mělo jít. Teďka budu potřebovat nový glass cover. Plus kblíček s lávou. Vyhodit, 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 vyhodit. Víte, že kavry nemáme. Ta lepilka je dobrá v tom, že se neopotřebovává. Máme cover? Všichni spokojení? Bohužel. Jsem pro kodím hodil semka. Ale jdeme tohle sto, plus jeden bucket už si nachystáme a jdeme si pro lávu. Všem děkuju teda za ty programy, co mě posíláte, hlavně teda Jacku rozparovači za ten timer nejjednodušší teda z vás, ze všech, co jste poslali, tak tenhle ten byl fakt nejjednodušší. To už pak jenom udělám a pak vám to ukážu, co to teda máme, na to už hotový, jak to bude vypadat a podobně. I když zatím žijeme i bez timeru, takže to tak hrozný nebude. Tak hrozně nespěcháme. Tohle prdneme sem, tohle rozbijeme. A dáme sem lávu. Jak jednoduchý to je. Je to úplně úžasný. Prakticky, logicky, takticky. Fungovat by to mělo. Tak se čiňte, hoši. Umírejte rychle. Dobrý, jak vypadají. Všechno lítá. A pokud to funguje zhruba nějak aspoň stejně, tak bychom měli dostávat ten loot tady a neměl by být nikdy jinde. Doufám, že to bude fungovat, jinak se fakt svoknu, protože zatím to tady nikde nevidím, ať se dívám, jak se dívám. Tak ten loot se vznáší tady a do těch pipe nic nepadá. Zlý pipe, zlý. Jak to, že to ty pipe necucají, to zůstává na okraji, se sadím. Pěkný, funguje to. Hem. Co bychom s tím tak asi mohli udělat? Ještě kdybych ty pipky posunul o jedno dolů, tak by to ta láva vlastně stahovala dolů. A nejde mě do hlavy, jak to, že ani jedna jediná věc do toho nespadla. To je docela zajímavý. Fungují ty obsidiánky vůbec tak, jak by měly? Protože mně přijde, že to ignorují, nepotřebují náhodou redstoneový signál, ty zmetci už. Nebo něco, cokoliv. Nebo třeba pohladit, jestli nepotřebujou. Ale fakt jako jediná věc do toho vůbec nevlezla a podobně. Všechno jí propadlo skrz zhruba. Pojď. No signál, děláte si srandu. Až tady jo. Já nevím, teďka podle mě říkám blbost, ale to by neměli. Ne, to je blbost. Zafuk. Ježiši Kriste, já jsem idiot. Já jsem idiot. Děláte si srandu ze mě. Oh my god, já jsem fakt idiot. Ježiši. To je přesně... Oh my god. To je jedno. Už mě to došlo. Já jsem celou dobu dělal blbost úplnou. Ježiš. Oh my god. Tohle to fakt jinak říct nejde. Ale já jsem fakt idiot. Takže já celou dobu to přemýšlím nad tím úplně opačně, než jak to má být. Sadím se, že všichni jste na mě už vlastně zřvali o to, máš to blbě, děláš kraviny a podobně. A já jsem vás neposlouchal, protože jsem vás neslyšel.
Ale. Počkat, tohle je blbost. Ne. Je tak ono je to otočený. Což znamená jenom to, že to, kde to je směrem, tak tam to půjde, jo. Tak já to fakt nechápu. Nebývalo to předtím naopak náhodou? Protože teď se to chová úplně opačně. Pojď ke mně, pojď. Ach, to tady bude levitovat ještě hodně dlouho. Pojď ke mně. Ke mně nedojde, já to vím. Ona mě nemá ráda. Ona mě nechce vidět už. Za tak se mi tam ošklivě hodil. Pojď. Ty to zvládneš. A buň. Hurá, konečně doma. Dobrý, takže doufám, že jste si užili tu srandu na to dívat se na mě, jak failím. Při dělání pitomých kravin v Buildcraftu. Protože toto, to je už fakt mimo moje vědění, tady tohle, to je teorie chaosu pro mě. Takže celý toto je teda blbě. Tohle tady vůbec být nemusí, to je tahle sta s tím, že to půjde jenom tam, kde to je dovolený, takže to má být teda jenom tady takhle, pokud se nemýlím. A to doufám, že se nemýlím. Funguje to. Pěkný. Jsem šťastný v tom případě. Za chvíličku by to mělo tady vyletět a vletět do té čestky na vrchu, pokud jsem taky neudělal kravinu. Kromě Iron Pipy. Jo, vlastně. Teď mi to došlo. Do červené jsou jenom Blaze Rody. Teď je to správně. Teď to bude fungovat, jak má. Šupsem. Ty pojď sem, černý sem, hurá. Blaze Rod semka a teď už by to logicky, takticky, prakticky fungovat mohlo. Pneme to. A loot by měl padat do těch potvoráků a ne do mýho inventáře, sakra. No, nemám. Nic tam není. Tady taky nic není. Jedno uhlí. Tady musím teda dát do zelené. Jak tohle, tak ten kousíček uhlí, který mi zase spadl semka. A když už jsem tady, tak tady dám ty kosti. A semka dám ještě uhlí. Plus ty meče bych tam mohl dát, ale ty to jak si bojkotujou všechno, takže na ty kašleme. A asi to probneme ještě jednou, jedinkrát, naposledy. Takže doufám, už to fungovat bude. Schválně tam radši nepůjdu, abych ten loot nezbíral. Ten loot lítá chaoticky. Graficky, negraficky, úplně všude, možně kam se dá. Žabu tak hodně obejdu tu velkou oklikou. Jenom proto, abych tady doufám viděl nějaký item lítat.
Jo, hurá, konečně. Teď otázka. Přibylo to tady, nebo ne? Jo, přibývá to, hurá, hurá, hurá. Udělal jsem funkční pipový systém, Kriste pane, jak já jsem rád do prčic. Konečně cool, lítá to úplně čupr rychlostí, takže se to třídí v celku solidně rychle, bohužel nebyl žádný meč, takže se nám neukázalo nic, co by letělo do odpadkového koše. Ale ten podle mě bude fungovat, takže já jsem spokojený. A skočíme se teda podívat do těžby. Nemělo by to krešnout, doufám, že to nepadne, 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 jo, nepadlo to. Cool. Takže byl semka teda přidaný chunkloader, který to udrží, tak aby se nám nelikvidovali. Vidíte, že i teďka se tak jaksi divně chovají, že se divně zobrazuje to, že by to tam mělo být a podobně. Člověk neví, co si o tom myslet, ale to je tou verzi, že se resetnuli. A alloy wire je nahlazený klasickým redstonem, nic víc, nic míň. Nějak to nehrotit. Tohle z toho je vybraný, já to pak všechno půjdu vyházet. Co si, jedna z věcí má IDčko jako steelhoe. Nevím, co to je. Nevím, co to bylo za rudu, ale každopádně se mě všechny prohodili za pitomí motičky, takže se můžu zbláznit. Certus Quartz, Iridium Ore si vezmu. Mám tady teda snížený FPS, až to pěkný není. Ale vidíte, že to tady je dobrý. Zatím kvory nepotřebujeme, zatím máme Rudha Fall. Je tady teda daná ta Ender čistka, která když bych to zapl, tak se zapnou kvory a zapne se i vyčerpávat, jako tady tahle čestečka ven. Ale to mi zatím nějak moc extra netankuje, takže skočíme zpátky domů. Kde už je zase tma a my vidíme úplně všude okolo. Tak, hurá. No signál, úžasný, taková pozitivní záležitost, tohle sto. Hurá. Hurá. Úklid, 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 úklid. A úklid, úklid, úklid. Co ještě dál? Dochází nám Certus Quartz. Špatná to věc. No a logicky by se měl teďka v kompresoru Iridium, aloj, ne. Já jsem je vlastně nedal jako permanentní request, protože to tam nemám. Přemýšlel jsem, jak jsme na tom s Iridiem, že bychom se mohli do něčeho pustit, nějakého projektu. Máme 78. Tak a něco Iridia. Já si tady rovnou requestnu 5, aby se nám zpracovaly i ty ostatní kousky. Co bychom si tak mohli udělat pěknýho, když máme takový hezký zásoby Iridia. Sice ho je vesměs v uvozovkách jeho docela málo. Gravity chestplate, to byla pěkná věc. Ultimate lapack, to je v pohodě ještě. To je jenom jeden iridium plate. Chestplate ale potřebuje quantum body armor, ten potřebuje 4 iridium platey. A sakra, to jsou za co? Cože? A nechce se mi ukázat Iridium Plate recept, to není pěkný. Co se dělá z tebe, to mi vypadnou všechny ty kraviny, no, úžasný. To je jedno, jsou to 4 iridia v rohách, uprostřed diamant, ale co je v těch čtyřech těch, to fakt netuším. Diamant je to. Iridium. A teď asi budu kecat, ale musím to zkusit. Ne, bych přísahal, to bylo tady takhle ten recept. Protože tam ten zmetek, tady tenhle, ten tam určitě nebyl. Nevím, dámy a pánové, vypadá to, že nám možná vypadl recept z toho. Na Iridium Platy. Si musím tak něco udělat. Musím to doladit. Jinak co? Takže začínám pracovat na verzi serveru.
Takže byste pak dostali i serverový modpack, respektive tu serverovou část, ze které si můžete dělat kdo ví co dalšího a hrát na ní s kámošama a podobně. Tohle je divná věc, to se musím přiznat. Protože pokaždý, co skočím z doby do doby a zpátky. Jú, meče. Ty by logicky, jo, do prčic, ty mají vypovolený dál. A mě zajímá, jestli ten Buildcraft rozlišuje ty zmetky nebo ne. Tak to každopádně zjistíme. Zjistíme to jak zjistíme. Zjistíme to úplně úžasně. Jak se ty tam dostal? Zkusíme to nějak udělat. Zkusíme to narafičit, aby to vypadalo jako, že to tam teďka spadlo. Ten portal gun je dobrá věc. Tak, je to tam? Jo, cool, můj odpadkáč funguje. To si vždycky přál. Au. Zlý turtli, zlý. Další meč rozbitý. No tak, honem inventory tweaks a hodně hožně tam nový. Zlý inventory tweaks, nechtěli mě tam hodit nový. Díky bohu, že Buildcraft ignoruje metadata, jinak by jsem se mohl zvoknout, protože ty meče by nám to nedovolili udělat. Cool, aspoň jedna z dalších věcí je hotová. Tref se tam. Dobrý. Teď to bude větší hlavolám dostat tam tohle. Jo, ne. Jo, a toto, o. Jsme borci, máme to tam. To číslo vlevo na vrchu, to nechápu. Furt ty tři masa a podobně. Odkud se to bere do prčic, co je to vůbec za čísla, dvě masa, nevím. 52, nevím, jestli mě to náhodou nežere ty jabka, kdyby je to žralo, tak je to úžasný. Každopádně, ten table už vlastně můžu položit, pokud jsem ho nenechal dole, jakože jsem ho asi nechal dole od té, co jsem točil tu Intel epizodku, což jsem točil dneska pro vás včera. Doufám, že vám to všem funguje. Občas narážím na to, že někomu PowerSuite nějak nechce chodit, jak by měl. Nevím, z jakého to je důvodu, ale o tom bugu, co tam byl hlášený v komentářích, tak o tom bugu píšou, že to je spojený s výkonem. Ale když ten mo odeberete PowerSuite, tak se vám to normálně spustí. To můžete zkusit. Nevím, z jakého to je důvodu a podobně. To je hustý. To je dobrý, pokud chcete zoom a nemáte Optifine kvůli tomu, abyste mohli používat jejich pitomý fonty, tak si můžete dát místo Optifineu dalekohled. Flight control. Press Z to go down, control circuit. Hodiny. Kompas. Aurometr. To bych rád dal, ale Google Overviewing máme už trošku použitý, takže to by asi nefungovalo, jak by mělo. Thermal generator, co to je? Geotermal a... Hustý, tak to si koupíme. To si jdeme udělat. Ještě to dneska stihneme. Geotermal a control circuit. Aspoň vyzkoušíme, jestli funguje power suite. Doufám, že to je on teda. Geothermal generator. 100% nemáme kapsle. A sakra, tin plate. A do prčic. A do prčic. Asi se změnily recepty do prčic. Já musím projít ty konfigy, jinak se fakt zblázním. Tin plate. A to je přesně o tom, o čem mluvím. Máte cín a iron hammer. Tungsten hammer, steel hammer, bronze hammer. A nebo tam můžeme dát naši steelovou tu. Prosím vás, zjistěte, pokud se vám bude dařit, co to je za IDčko, ta steel hole. Ať vím, co mám zlikvidovat. Iron hammer. Yes, refined iron. A my dáme stick, jo, děláte si srandu. 2, 3, 4. Tak, tohle, tinplatey.
kolik? 11, to jsme si fakt udělali hodně a zničili jsme Hammer. Paráda, no, úžasně, jsme si vždycky přáli. Tohle je doopravdy nevděčný recept, protože kde žije ta doba, kdy to bylo 16 ze 4 z Kutynu? S tím musím něco udělat. Vůbec, jak jsme na tom s Tynem? 124 jenom. Tenhle Tyn a tenhle Tyn to očividně nezná, nebo jak jsou na tom pece vlastně, to jsem se dlouho nedíval. Není zadžemovaná, není zadžemovaná, parádní. Takže když už u toho budu a jenom se trefí, takže ore. Vidíme, že toho máme hodně. Takže tenhle kopr, to je 2, 5, 3, 1, tenhle kopr. Mám 2, 4, 2 a 200, 2, 4, 2, 200 a 2, 5, 3. Dobrý, Ferous Ore, Galena, Lead Or, ty dva tyny máme. A to je tak zhruba všechno, co mám zájem o to něco s tím dělat. Tak, jdem se podívat na to, jak jsme na tom dole s místem, jestli se tam dá něco vložit. Už fakt musím něco udělat tady s tímhle výtahem, který je zaseklý permanentně. A pec, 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 ne, to jde do macerátoru, že? Export, sem. Už nás zbývá jenom jeden. A ten bohužel pro nás musí jít z horní strany. A move stack of items. Takže právě jsme rozjeli zase nějaký naše další zpracování. Což se vyplatí. A jo. Jdeme dodělat ty generátory. Jo, vlastně nemáme generátor. Iron furnace-ku? Teď generátor. Baterie. Není kejbl, jo? Děláte si srandu. Generátor, baterka. Tuhle. Copper cable. Jo, už vím místo čeho to je, takže to je místo nějakého kopru. Dobrý. Takže musím najít, který mod přidává kopr s IDčkem, co je stejný jak Steelhow. A když nad tím tak teď přemýšlím, tak by to možná byl ten jeden addon. To je jedno. Něco s tím uděláme. Máme? Nemáme baterku, ještě jsem neudělal tu baterii, jo? Děláte si srandu. No to snad ne. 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 Tohle co potřebuje nabitou baterii, to si ze mě děláte fakt srandu. Aluminium ingot. Aluminium taky nemáme. To je tolik věcí, jak někoho ožebračit, to je otřesný normálně. Jo, tenhle chceme, tenhle chceme. Nein. Já jsem nevyrobil tu baterku, děláte si ze mě srandu. Obyčejnou baterii, prosím. Aspoň dvě, hurá. Generátor, tady, tady, tady je. Ne! Omega. Generátor, hurá. Teď. Funguj. Musí. Máme geotermální. A teďka control circuit. Který si určitě nepamatuju. Bože můj, to je hrozný. To je děsná hrůza. Zkusíme ho. Jo, díky bohu na to máme i všechno, co potřebujeme přímo na to. Tak jo, jdeme to zkusit dát dokupy. Já doufám, že to je ten samý generátor geotermální, jaký to má být. Jo, trošku má blbou texturu, ale funguje to, hele. 1 kilo, 2 kila to zežere, ale bude to vydělávat 5 joulů. Zamezuje mě to v běhání. Ani ne.
Trošku mi to zpomalilo, ale i tak to běhá docela solidně rychle. Dobrý. Já se jenom podívám, kolik už toho máme a chvilku zpátky. Tak jo, už to je dokonce 35 minut skoro nic nedělání a hned to máme hotový. Tak, jinak pro vaši informace, to říkám předem, o víkendu nejsem doma, takže žádný odpovídání na komenty se nekoná, protože už zase jsou mimo domov a mimo internetové připojení a pomalu i mimo signál na mobil, jak už to znáte, vícekrát jsem tam byl, vícekrát jsem to oznamoval. Konečně, díky bohu, se zbavujeme přehřátí obleku díky našemu geotermálnímu reaktoru. Takže to je další věc, která nám bude i vyrábět energii, což je paráda. Dobrý. Nemůžeme si vůbec stěžovat. Když budu chtít nabíječku, tak se můžu párkrát podběhnout a hned máme energii jak na to. Paráda. Tak jo, ode mě to je všechno a znáte to, když tak můžete i zahlasovat opět v popisku videa, dokud si vzpomenete, tak děkuju. A jo, znáte to, hrajte Minecraft, mějte se fajn a prostě jednoduše. Čau.